Ahoj, Lukáši, přestaň se živit, zamávej. Ahoj. Máme tady nový bulvár, takový trošku jako hudně unavený, protože máme za sebou kolik? Tak 24 jsme dali bez spánku? Určitě. Možná trošku víc. Nám trošku ta E3 zapekla a museli jsme hrozivě pracovat, ale zvládli jsme to. To je poslední věc, kterou děláme na tohle DVDčko. Zvládl to tady hlavně Lukáš. Lukáš, nějaký dojmy k tomuhle bulváru? Bulváru, tenhle bulvár bude takový trošku chaotický, protože jsme si říkali i, že jak celý to DVDčko je plný E3 a her, tak ne, že by ten první blok se her netýkal, ale že jsme tak jako to stříleli prostě, co nám přišlo zajímavý. Tak a když jsme dali všichni, že život je hra, že všechno se týká her. A teda ten první blok se ale týká her, jako doopravdy, protože tam jsou vlastně hry hlavně. Jsi mě docela zaskočil. A co tam bude za... Hele, počkej, já si to vybíral. První je taková zajímavá, stručná, zajímavá reklama na WoWko, World of Warcraft. Ty lidi, co dělají ty reklamy na World of Warcraft, předtím to byla taková ta kampaň s těma celebritama, že jo? Tak to už není s celebritama, ale pořád je to příjemné, že ten kreativní... Ten kreativní režim, víš, jako to kreativní myšlení, že si udržel, víš, na rozdíl od nás, nám to myšlení už selhává. No, pak je tam... Kreativní začíná na kres stejně jako jedno vulgární slovo. Pak je tam trošku toho násilí, je tam video z Army 2, který se nedá popsat slovy, to prostě musíte vidět, to vydá za tisíce slov, protože se tam objevuje snad skoro tisíce jednotek. A jako poslední je Pitfall. Poslední je Pitfall, ale Pitfall, jak jste ho asi ještě nezažili. Pitfall naživo. Chtěl bys zažít Pitfall naživo? Víš, která celebrita zažila Pitfall? Já jsem viděl dneska na internetech pana Krause, jak spadl do díry na udílení slovenské Miss ceny. Tak tam měl takový Pitfall jako hodně naživo a dokonce tam měli ty liány, kde se mu upaly ty modelky, ale nestačilo se jich chytit, stačilo jenom říct dobrý večer, ale tady tyhle ty lidé, kteří to dělají na tom videu, tak zvládnou chytat se za liány, dokonce musí přeskakovat ty překážky a zdá se, že je to poměrně dobrá taková party a asi dobrý způsob, co dělat, když zrovna se vám rozbije kytara u Guitar Hero a prostě nemůžete s kamarády nějak trsat, tak si pustíte Pitfall a budete potom skákat jako Pitfall boy. Nicméně ty lidi tam, nikdo z nich neříká dobrý večer, takže to řekneme za ně. Dobrý večer. Dobrý večer. Hmm.
My právě tak trošku vyvažujeme tady paměť a ostražitost a snažíme se domyslet, co je v tom druhém bloku, který pro vás máme připravený. On je to poměrně daleko, ten počítač s těmi soubory je no, odhadem nějakých tak 153,5 cm od Lukášova prstu a to opravdu byste po nás asi chtěli moc, aby jsme vstávali a nějak k němu docházeli. Takže Lukáši, hele, přestaň dělat zvířátka. No my prostě jsme zjistili vlastně, že když jsme dávali dohromady, co tam dá do toho bulváru, že se nám tam, na rozdíl od první skupiny, takový trošku chaotický, tak ta druhá delší skupina, výživnější, se nám tak jako sešla tematicky. Stematizovala. Je tam takový koncept, kdy se tam dal najít, taková jako linka, která se tam vyjde. Což jenom dokazuje, že Bůh existuje, protože my jsme to neplánovali a on takhle jako zasáhl. No, já doufám, že teď nezasáhne, ale ta o tom skutečném filmu se nic neví, tak by to uvěřil, že to je prostě pravý, že to je ryb, jako je to udělaný perfektně a myslím, že ten člověk by klidně mohl dostat, ten co to dělal, ten grafik, by mohl dostat práci někde v Hollywoodu, pokud to není nějaký hollywoodský scénarista, co se mluví. No, hned zatím bude, tak už jako tak ladíme na takovou trošku volnější linku, ten druhý Trejora, a teď teda, jestli si na to vzpomenu, hele člověče, jestli se nepletu, že je to Green Lantern. Což je taky jako výborně zpracovaný trailer k filmu, který také ještě neexistuje. A ten člověk, který to sestříhal, tak dal dohromady záběry Nathana Filliona ze seriálu Firefly a z filmu Serenity. To je něco neuvěřitelného. To tady právě musíme jako uveřejnit poslední, jsou myslím Transformátoři, Lukáš. No není to poslední, tam ještě takový jakoby dvojblok, ale já bych tomu Nathanovi, tomu Lanternovi, Lampionovi dodal jenom, že jak ty fantrailery bývají často, že se musí spolehnout jenom ty skuteční záběry, tak tady ten člověk teda do toho vrazil spoustu vlastní energie, ne že by natočil vlastní záběry, ale ty úpravy, to CGI, co tam je, tak jako klobouk dolů. Ne jenom, že by to tak jako vyzelenilo, opravdu pohrál si s tím, myslím, docela kvalitně. Každopádně jsou tam i záběry ze Star Treku, že? Takže udělat ze Star Treku. Ale do zelené. No, tak jasně. Každopádně ten závěrečný dvojblok je takovej, jak si říkal, Transforminátoři, což je film, který bych byl hrozně rád, aby vzniknul. Protože já nechci jít ani na Terminátora novýho, ani na Transformers, ale na Transforminátora, na toho bych šel teda okamžitě. Protože jak sami uvidíte, Transforminátoři to jsou pěkný svině. A hlavně pozor na dnes již kultovní hlášku z tohoto traileru. Žerou všechen náš písek! Bacha na ně, ať nám nesežerou všechen písek. A potom jako za těma Transforminátorama, který tak odkazují k tomu Michaelu Bayovi, tak následuje prostě bonus. To je takový jako trailerový film, skoro by se dalo říct, že vlastně v tom traileru je obsažený celý film, tak je to snídaně. Jak vypadá snídaně, kdyby ji natočil právě Michael Bay. Myslím si, že to je nejvelkolepější filmová podívaná i v tom malém vokínku, nebo případně, já nevím, kde si to pouštíte, tak kdekoliv to vás zasáhne. To vás snídaně. Zasáhne. Je to sejmulo, ta snídaně. Michael Bay, jsi schopný přežít, nebo to jako exploduješ? Já to nevěděl. No je to drama rozhodně, je to srdcervoucí, rozumíš tam, chápeš, Michael Bay to není o těch explozích, on tam má ten konflikt. Breakfast Boys. On tam má ten vnitřní konflikt, víš, má tam tu ženu, dokonce i žena je u té snídaně. Když muž se ženou snídá, že jo, vlastně ten motiv, jako takový tam do té hloubky to jde, ale to jako ta hyperbola tam jako zvíká. A není to kýčovitý, rozhodně, jako já nejsem rád, když se tyhle věci označují slovem kýčovitý. Ne, ne. Oni mluví z naší duše. Rozhodně, je to hodně citový. Je to emo. Thank you.
Green Lantern of Sector 2814. I am Abin Sur. I ordered my ring to find you. What? What is that? What I have to tell you will seem unbelievable. The ring has chosen you, Hal Jordan, the Green Lantern. Hal Jordan, Green Lantern of Sector 2814. Welcome to Oa. Green Lantern Corps exists to promote order and justice throughout the universe. Recruits from all sentient interplanetary species have answered our call. Earth stands upon the brink of destruction. None can escape it. You will unite or you will fall. You are capable of deciding your own destiny. The question is, which path will you choose? Give me the ring! You have only one choice. You must do this. We got a job. We gotta make good. Now all of a sudden you've got this superpower? It's not a superpower. You call it what you want, Nate, but that sure as hell sounds like some superhero cap and tight pants bullshit to me, man. This is John Connor. We've been fighting for a long time. It was bad enough when we were fighting the Terminators. Then the Transformers came. Now we just call them the Transforminators. They used to just shoot at us. And now they turn into sweet cars. They're taking human prisoners. Replicating human tissue. Let's see what we've got here. And worst of all, eating all of our sand. Where are you? I don't know. Why are you trashing my team? You are trashing my team! Don't shut me up! Hasta la vista. Have you seen this boy?
a když bude tam něco potím více ještě? Ne, pak už půjdeme domů. My jsme tam nedali Tetris? Tetris? Tak ho tam ještě dám. Tak tam dáme ještě Tetris. Hmm.